Ahoj, zdravím vás z nádherného smrkového lesa. Od někud a od nikud, ze středních Brdů, z nádherného místa. Chodím mezi smrky se čistit. Smrky mají tu vlastnost, že čistí vzduch a čistí biopole. Nemusíme být zrovna meditačně nadaní. Stačí se prostě jenom procházet 3 hodiny ve smrkovém lese. Může ten les být i smíšený a naše biopole se krásně vyčistí od všeho zlýho a negativního, co by nám jakkoliv mohlo ublížit, od všeho nepřátelského, co do nás bylo pouštěno a vysíláno ze strany našich bližních, našich přátel, naší rodiny. Je to tak, doporučuji to každému, kdo pracuje v těžkém toxickém prostředí, třeba v nějaké firmě, kde není zrovna oblíbený, nebo kdo prosedí hodiny u počítače, nebo zkrátka někdo, na koho jsou vedené silné útoky ze strany bližních, ze strany rodiny a tak podobně. Je to, prosím vás, destruktivní vliv hněvu, který nám nejvíce ubližuje a který vlastně vysíláme jeden na druhého. Já to, prosím vás, říkám z toho důvodu, že si myslíme, že jsme na vrcholu potravního řetězce, ale nejsme. My nejsme na vrcholu řetězce. Existují síly. Ty síly jsou predátorské, ty síly jsou nepřátelské vůči životu. Ty síly jsou doslova parazitní a používají nás jako nástroje, abychom si ubližovali. Abychom na sebe vysílali hněv a skrze to se masakrovali. A oni na nás parazitují. Ano, parazitují na energii utrpení a doslova ji z nás ždímají. To se teď v současnosti děje. Děje se to ve vztazích. Ve vztazích se to děje asi nejvíce. A v současné době se ta sklizeň projevuje skrze války. Protože když doopravdy trpíme, tak oni z toho mají pré. A největší utrpení je samozřejmě válka, tam, kde umírají lidé. Největší utrpení plyne z totalitních režimů. To všichni vidíme. V Upanišádách se učíme, jako bychom šli po cestě a dostáváme se na křižovatku. A na jedné straně je dobré a na druhé straně je to příjemné. Prosím vás, jestli se máte rádi, vždycky dejte přednost tomu dobrému, protože to příjemné je cestní. Vždycky nás to svede z té cesty. Je to cesta smyslových požitků, kde spíš hledáme lásku jako vztah. Jakmile hledáme lásku jako vztah, tak je tam očekávání. A očekávání vždycky vede k utrpení. Hledejte lásku jako stav. V ten moment, když hledáme lásku jako stav, tak jsme dobří, protože to dobré je uvnitř nás. Je důležité si toto uvědomit. Jako další cestník smyslových požitků je touha po penězích. Samozřejmě je dobré mít peníze. Je to fajn, můžeme si za ně dopřávat. Můžeme třeba lítat na hezké dovolené. Můžeme koupit kus lesa, v tom lese můžeme žít. Můžeme cokoliv skrze peníze. Je to fajn, ale je zbytečné na těch penězích jakkoliv ulpívat. Protože pak máme doslova na očích brýle. Ty brýle jsou černé, jako kdyby byly zamalované černou barvou a prakticky nic nevidíme. Jde nám jenom o peníze, jsme sobci. Jo? Ulpíváme na materiálních věcech, na tom není nic dobrého. Mezi další smyslové požitky patří samozřejmě drogy.
Prosím vás, varujte se drogám, varujte se tvrdým syntetickým drogám, varujte se tvrdému alkoholu, varujte se nikotinu, cigaretám. Jsou to nástroje temnoty, jsou to nástroje ďábla, jsou to nástroje zla. Vždycky vás to svede z cesty a bude vás to držet jakoby v otroctví. Je to jakoby si nasadit čertovu božinu a stát se otrokem té buřiny. Velice rád každému pomůžu, kdo se chce dostat z drog. Velice rád. Můžeme společně cvičit starou jógu, hatha jógu. Můžeme společně dělat indiánské techniky, takzvané třeba šamanské techniky. Je jedno, jakou tomu dáme nálepku. Můžeme to dělat tady v těch lesích. Můžeme používat stromy k čištění, k silné transformaci. Stromy nám velice dobře pomůžou. Ale jde o to pochopit a skutečně se chtít z toho vzdát. Prosím vás, jestli už jste někdy přestali s drogama, odstřihněte se od lidí, kteří to dál dělají. Nic s nima nemějte. Prosím vás, vymažte je ze svého života. Vymažte jakýkoliv kontakt s nimi, protože se vás budou do toho snažit znova vtahnout. Temnota má velice rafinované způsoby, jak nás držet v nevědomosti. Je to kléša a v Upadešánách to je avidya a je to nevědomost. Držet nás v nevědomosti. Je velice snadné přestat brát drogy. Je to velice snadné přestat pít tvrdý alkohol. Je to velice snadné přestat kouřit cigarety. Je to snadné. Jenom člověk se musí skutečně rozhodnout, jít a udělat to. A věřte, že já tu jsem pro každého, kdo se takto rozhodne. Úplně pro každého. Mojí podstatou je láska. A jít po cestě, která je dobrá. Jít po cestě, která má srdce. Patanjaliho Yoga Sutra nás učí o kázni. Niyama. Kázeň je niyama. Já prosím vás, abyste mi rozuměli, já úplně nemůžu jít cestou jenom jógy, nebo cestou jenom šamanismu, nebo čehokoliv jiného. Já ve své podstatě mám jakoby velkou hojnost na spirituální systémy a přicházejí mi do života. Nemůžu to nějak zastavit, protože mám tu cestu otevřenou. Jo, mám tu cestu otevřenou a je to velice hezké. Tak jsem prostě tomu dal takovou formu bojovníků a bojovnic světla. Práce s podstatou, práce s naším jádrem, protože Bůh je uvnitř nás a Bůh je láska. A to je přímo tady, ve středu hrudního koše. Je láska. A to je důležité si uvědomit. A teďka třeba z pohledu jógy víme, že jsme vlastně energetický pole, energetický centra. A pokud nemáme dostatečně rozvinutou lásku, dostatečně otevřený střed hrudního koše, tak nad náma dominujou takzvaně spodní centra. To jest břicho a pánev. A ty spodní centra dokážou udělat velkou paseku v našich životech. Protože my máme nahraný určitý scénář, určitý osud. A ten osud nemusí být pro nás vždy dobrý. A je to z toho důvodu, že jsme prostě pěstovaní za potravu. Je třeba si to říct otevřeně, že prostě lidstvo v současnosti ovládají síly, které nás pěstují za potravu a ždímají doslova z nás energii utrpení. Je třeba si to říct a tím, jestli třeba vezmeme tvrdý drogy, tak jsme snadno dostupní těm silám a oni nás začnou ovládat. Jo, nebo že si vezmeme tvrdý alkohol. Jo, anebo že podporujeme zlo a utrpení, jo, že třeba fandíme Severní Koreje nebo Rusku, jo, že třeba budeme vzývat Putina, tak tím otevřeně říkáme zlu, ať si nás veme, že ho chceme krmit. Otevřeně. Je třeba si říct, jak to je. V ten moment, co dominujou ty spodní centra, jakoby nad těma středníma a horníma,
tak v podstatě ten náš život nezvládáme. A velice snadno trpíme a působíme paseku i dalším lidem okolo nás. Jsme jakoby nezvladatelní a snadno přístupný zlu. Já to vidím, já to můžu vnímat. Já o sobě netvrdím, že jsem jakoby jasnovědnej, že prostě zavřu oči a vnímám energetický centra lidí. To úplně ne, takhle daleko nejsem. Ale vidím to na lidském chování, vidím to na lidském jednání a dokážu si prostě každýho velice dobře nacejtit. Dokážu to, jo. Kort, když pak s tím člověkem trávím jakoby víc času, tak ho dokážu se na něj vyladit. A já to třeba vidím, jo. Vidím, jak skutečně nad lidma dominujou ty spodní energetické centra. Nejsou ve svý hrudi, nejsou v té lásce, protože nevnímají lásku jako stav, ale chtějí mít lásku jako vztah. Tudíž se dostávají do takového kruhu utrpení, protože je tam to očekávání a to je problém. Mile očekáváme, nikam se nedostaneme. Jo, takže je třeba si prostě tohleto uvědomit a začít se sebou něco dělat. A teď, co doporučuju, co nabízím? Já samozřejmě nabízím vidu a pod slovem vidu se toho skrývá skutečně hodně. To krásná hatha yoga, to Upanishady, je to Patanjaliho Yoga Sutra. Jsou to indiánské techniky, chci říct třeba šamanské, ale jakoby já se šamanismem nemám nic společného, jo, protože já nejsem samozřejmě šaman, protože nejsem blázen. Kdo o sobě tvrdí, že je šaman, tak je blázen, kort, když ten člověk je běloch, že jo. Je to vtípek, já jsem jenom instruktor jógy. Tady jsem si udělal kurz, tak můžeme spolu cvičit jogu. A zkusit používat ty šamanské techniky třeba, jo. Já to prosím vás říkám z toho důvodu, že spoustu lidí si myslí, že třeba podfikne nějaký zvíře, dá oběť nějakým bohům, obleče se do kůže, veme si bubínek, začne bubnovat a řekne si a zpívá si písničku a řekne si já jsem šaman, jo, nebo začne vyvolávat nějaký božstva. Jo, já to říkám jako natvrdo, ty lidi jsou blázni. Já nic takového dělat nebudu. V žádném případě. Já budu třeba pracovat tady se svým kamarádem Stromem a nechám se od něj čistit. Budu tady cvičit vidu, budu pracovat s druidskou pěstí, budu se propojovat se zemí, budu nechávat zemi, aby mě čistila, budu se napojovat slunce jako na planetární, jako na symbol planetárního jádra a budu skrze to slunce do sebe přijímat energii. Budu spíše používat takovéto takzvané šamanské techniky, jo, které jsou vlastně, abych neubližoval svému okolí. Ale pojďme se vrátit k Patanjalimu. Prosím vás, k té nijamě. Jedná se vlastně o kázeň. A ta kázeň znamená psychický a fyzický detox. Jde o to už mít trošku pod kontrolou ty myšlenky, nebo aspoň se s tím snažit nějak pracovat, jo, protože my jsme schopní změnit tu myšlenku, ale už nejsme jakoby schopní potom změnit tu emoci, nebo respektive ta emoce se hůř jakoby mění. A já to říkám prostě z toho důvodu, že já to třeba řeknu takhle, jo. Třeba jsem vyléčený narkomán, že už si prostě nechci dávat tu drogu, protože vím, že ta droga mi ubližuje, že skrze to se mě zmocňuje zlo. A budu se bavit s člověkem, který to furt dělá. Budu si s ním třeba volat, budu si s ním povídat. Jak to asi dopadne? No moje smysly, Ježišimaria, já mám na to chuť. Já bych si to dal. A začnu na to myslet. A teďka, co vám říkám? Já vám říkám to, že ta myšlenka tvoří tu realitu. A ono se mi to skutečně zhmotní. Jinými slovy, přijde mi to do života a já si to vemu. A už jsem v nějaký emoci. A už jsem prakticky v prdeli, když jsem si to vzal. Samozřejmě nejsem v prdeli, přijde z toho nějaký ponaučení a pak se vrátím. Vůbec nic se neděje. Jo, vůbec nic se neděje. Člověk se dokáže vrátit, když se chce vrátit. A nebo jste potom jakoby špatný z toho, že to nemůžete sehnat, protože na to myslíte, ale je to tím, že jste ovlivněný smyslovým požitkem. A to jsme zase u těch Upanishad a dáváme přednost tomu příjemnému. Protože ono je to jako skvělý se svetovat. Jo, ono se prostě svetujete a je to jakoby jízda. Stojí to za hovno, že jo, to ví každej. I chlast stojí za hovno. Ve své podstatě, i když jste závislí na trávě, tak není o co stát. Jo, tráva je skvělá léčitelka, ale pokud ji užíváte denně, je to totéž, je to čertova buřina.
jste závislí na smyslových požitcích prostě. Dáváte přednost příjemnému před tím dobrým. Jo. Lítají krkavci, souhlasí se mnou a je to tak, protože vím, že mám pravdu. Psychický detox je velice důležitý. Jde o to jenom pozorovat tu myšlenku a říct si, v duchu si říct sám pro sebe. Já ale přece nejsem ta myšlenka, já jsem jenom bdělej pozorovatel. A tím to pro mě končí. Já se přece tou myšlenkou nenechám zničit. Já můžu dělat cokoliv jinýho. Já si můžu jít třeba zacvičit jogu. Jo, nebo já si můžu jít zaběhat, nebo si můžu udělat meditaci, nebo si můžu jít uvařit něco dobrýho. Já vím, že jsem schopný tu myšlenku změnit. Skrze konání, skrze činy. A ne, že se budu babrat nějaký emoci, že nemám tady nějakou látku. Pak tu látku si seženu a jsem v prdeli, protože vím, že to nepobírám. A to je přece jasný. Je to kázeň bojovníků světla. Každá bojovnice, každý bojovník světelný potřebuje mít kázeň. A to je psychický detox. A samozřejmě i fyzický. I na fyzické úrovni. Zajímat se o bylinky, o detoxikační kůry a čistit svoje tělo. A nebo stačí jenom, samozřejmě, jo, to čištění toho těla je prostě velice důležitý. To pak každému doporučím, každýho dobře nasměruju. Vím o velice silných bylinách, který vás vyčistějí. Prostě o nich vím. Musíte do toho zainvestovat, potřebujete mít peníze, tudíž potřebujete mít práci. Je to prostě jedno s druhým. Neulpívat na prachách, ale zároveň ty prachy mít. Jo, prostě tady jsme v tvrdý dualitě, třeba si to uvědomit. Nemůžeme lítat na obláčku a nemůžeme být ani nějaký těžký materialisti. Prostě jsme uprostřed. Je to kázeň. Bavíme se o niyamě. Jako další v Patanjaliho Yoga Sutře se říká, že je důležitý rozvíjet spokojenost v každodenním životě. A to opravdu radovat se z toho, co máme. Radovat se z toho, že vychází sluníčko, že hezky svítí. Radovat se z toho, že třeba fouká větřík, že přiletí motýlek, že už je jaro, že na stromečku je veverka, že si můžu přivstát a jít si třeba zacvičit, že si můžu s někým hezky popovídat. Opravdu hledat tu spokojenost v jednoduchých věcech. A to je právě to dobrý, protože když budeme hledat jenom to příjemný, tak potom se dostáváme k další kléše, a to je rága, a to je přilnavost k příjemným věcem. Jo, že třeba potřebujeme mít jenom teplo, že musíme být jenom v teplé místnosti. Ale to není úplně tak pravda, jo. My si třeba můžeme zacvičit. Jo, já třeba dělám i určitý magický cvičení z toho systému Nagual, protože trávím hodně času v lese. A já si třeba udělám magickou sestavu a mně potom není zima. Jo, ještě si přivedu krásně sílu do vitálních center, do jater a žlučníků a do slinivky a sleziny. Takže mi krásně jde vitalita a i mě jakoby hřeje celé tělo skrze to magické cvičení. A je to prostě bomba. Jo, takže nejsem schopný přilnávat jenom k tomu příjemnému, protože to zkrátka není nutný. Jako důležitý je fakt nebejt línej. Jo, ta lenost je strašně nebezpečná, protože nás vede na scestí. Když jsme líní, tak odpuštěním dáváme přednost tomu příjemnému. No a vždycky dostaneme po hubě, protože vždycky nás to zlo jakoby snadno sklidí, jakoby snadno nakrmíme toho démona tím utrpením. To dělají primárně líní lidi, že jo. Jo, tady jde fakt opravdu o to zbavit se lenosti a makat na sobě. Jo, hledat ne to příjemný, hledat to, co nám jakoby dělá dobře. Jako další bod v niyamě, o který chci mluvit, tak je skutečně jako schopnost se ovládat. Což se učíme, jo. Většinou, když fakt bouchnou ty emoce, tak to ovládání není úplně tak jednoduchý. Jo, to ovládat tu emoci takřka nejde. Pak. To je to, z čeho se fackujeme, že jo. To je to, proč na sebe vedeme ty útoky. Jo. Zlo používá naše mozky, aby jsme mířili tu energii proti sobě. A znova, destruktivní vliv hněvu. Když jsme nemocní, tak na sebe když jsme nasraný, tak na sebe doslova posíláme nemoci. Energii utrpení, že jo, já tě nenávidím. Jo, a posíláme do sebe vidličky a nože na dálku.
Je to to samé, jako kdyby jsme vyndali pistoli a stříleli po sobě. Je to ještě horší. Třeba si to uvědomit a naučit se ovládat. A jak říkám, vždycky se nechá změnit ta myšlenka. Jo, když prostě lpíte na nějaký kravině, jo, že chcete jezdit bavorákem tam a zpátky, když to je nesmysl, a chcete, tak je lepší se jít projít přece do lesa, ne? A vždycky můžu změnit tu myšlenku. Pak se v tom autě nezabiju třeba, nebo nezabiju někoho jiného, nepřejedu tamhle cvrčka. Vařím z vody a je mi to jedno, protože jsem opička na gumě a vedu tady opičí skřeky. A je mi to úplně jedno. Fakt. Jako další bod v Patanjaliho Yoga Sutře, v kázni bojovníka, se učíme schopnost pozorovat vlastní chování. A co nás to, co se stalo, tak co nás to jakoby naučí. Prosím vás, jestli třeba jako cvičíte jógu, namísto toho, abyste byli někde na nějaký party a skákali před nějakýma bednama s odpuštěním jako hlupáci, tak děláte dobře. A pokud se vám třeba stane, že jste šli jednou na scestí a třeba jste si, nevím, vykouřili džonta a dali jste si nějaký pivečko a šli jste na party, namísto toho, abyste třeba cvičili tu jógu, tak jenom pozorujte, co vás to jako naučilo, jak jste se tam cítili. Jo, nebo třeba, že jste třeba skončili s pervitinem a dali jste si. Jo, a něco jste prožili, prostě nějakou událost. Analyzujte sami sebe a buďte, prosím vás, kritický k tomu vašemu jednání, k tomu vašemu chování a berte si z toho ponaučení. Povaze člověka je přirozený chybovat. Není na tom nic špatného. Prosím vás, neděje se vůbec nic. Ale jde o to si uvědomit tu chybu a co mě to naučilo. A začít nějakým způsobem jednat. Jo, tady prostě není jakoby špatný, vím, že mám problémy tamhle s tím, tak si najít nějakého terapeuta. Jo, třeba mám problémy s cigaretama, chci se zbavit cigaret, protože vím, že když nepřestanu kouřit, tak se asi udusím. No, tak si seženu nějakého terapeuta, budu k nějakému terapeutovi jezdit, samozřejmě za to zaplatím, na tom není nic špatného, ale zbavím se cigaret. Zbavím se návyků třeba na pervitinu. Jo, je to fakt problém, protože jsme na prvním místě na světě. My jsme největší užívači pervitinu vůbec na světě. Je to to nejhorší, co se mohlo stát. Pervitin je fakt sračka, řeknu to ještě 1000krát. Je to totální sračka. Držte se od toho co nejdál, ničí to mozek neskutečným způsobem. Je to to samé, co kokain, co heroin. Je to to nejhorší, co může být. Je to příjemný, ale stojí to za hovno. Buďte prosím vás dobří. Jděte po stezce. Jděte po stezce, která má srdce. Já vám velice, velice rád každému pomůžu. Velice rád. Jako 5. bod v kázni bojovníku světla je oddanost zvolené cestě. Každá moje myšlenka, slovo a čin slouží pro dobro, pro mé dobro a pro dobro ostatních, aby toho také dosáhli. Tím bych chtěl zakončit tohleto dnešní povídání. Jsou prostě síly, které si nás tady pěstujou, jako my si pěstujeme tamhle kuřata v drůbežárně, tak oni si pěstují i nás. Je třeba si to uvědomit a počítat s tím a začít se sebou něco dělat. Klíčem je nebejt línej. Nebejt línej se změnit, protože změna je možná, pokud se chceme změnit. Ahoj, ahoj, ahoj.